During the 48 races held at Spa between 1950 and 2015, the race winner has only started from pole position on 16 occasions. Qualifying yesterday may have set the order for today, but expect the unexpected here at the Belgian Grand Prix. As the saying goes, of course, anything can happen. And you know what? It usually does. Spa-Francorchamps then, a 4.35-mile tour of the Ardennes countryside, with 9 right corners and 10 left corners, giving us a grand total of 19. Average lap speeds in the dry can reach about 145 miles per hour, but without a significant improvement in these conditions, we won't be seeing anything like that today. A warm welcome to Anthony Davidson, who's beside me in the commentary box today. They must be starting to feel the pressure at this point out, surely. There's a real shot of the title on the cards here, but one error at the wrong time, well, that could throw us all away. We have a really close scrap at the top of the championship at the moment, and they're right in the thick of it. But any mistake now could be disastrous. True enough, but that pressure goes both ways. A failure or a mistake at this point could spell the end of their championship hopes. They know their rivals are in exactly the same situation. Let's just hope the title is decided in the purest of ways. We're almost ready to go then. This is what the starting grid looks like for today's race. It's Sergio Perez on pole position today, edging out Raikkonen, who'll start P2. Looking down the rest of the grid, we have Hülkenberg, Ocon, Daniel Ricciardo, and Vettel, Hamilton, Bottas, Verstappen, and Carlos Sainz. Grosjean, Magnussen, Pierre Gasly, and a McLaren, Leclerc, Stroll, Marcus Ericsson, and Sergei Sirotkin, Alonso, and Brendan Hartley rounds off the grid. Okay, don't worry about making places into one, it's far too tight. Concentrate. Zdravím vás zase v position 7 a dnes vás vítám u 13. závodu třetí sezóny McLaren v F1 2018 a pátý závod v barvách McLarenu. Zahájil jsem v pozici 14. nejrychlejší čas. Už se tady ponožil do Last Horse. Vyrovnal se Smith. Vyrovnal jsem se, zmakl jsem se zpět dopředu. Díval jsem přijít vysokého zase ta školy dělal na teč. Hlavní kapitán straight. Připnul jsem na 10. místo, to znamená na jeden bod. Na trávno. Musí požít flashback. A viděj se ty žlutý ikony. Jedu se stále opotřebeným energy store. Jeli pokuty. Dále zjistil z Maxa Verstappen je jediný závodník, který jede doma. Protože z toho Van Dorn. To nejezdí už vůbec. Valtteri Bottas. Blanchemont. Bottas mimo trať. A
a vybraný safety car. Reduce speed and maintain a positive delta. Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Mezitím se to PS vyjel na stop. Ale měl by přesat pršet, měl by to oskrout. A pak zase pršet. Cože, jak to? Se vykoliv, že mu zkrozřel. Já tady vyjel, no. Ty vole. Počkejte. Nechápu! Mě budu muset spojit zatáčky hodnou čo rejdel ještě jednou. Musková táta, ano? Takhle si poty. Ale musím zkoušet boty, budu zpátky. No.
Tak jo, už jsem zpátky. Už jsem si ty boty vyzkoušel. VSC ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags. Okay, clear. Teď musí čekat jako od Maxe Verstappena. Ta Verstappen už je před Hamiltonem. Tak a já to taky zvládám, útok na Hamiltona, a kdo se to využívá taky? Proč jsem to všeho využil, ale za mnou Romain Grosjean! Takže to taková, no tam byla Carlos Sainz, pak ještě. Tady Tris. Ještě byl Magnussen. Tak. A Carlos Sainz, a Charles Leclerc. Musím. Ale útoknem se hned na... Ale teď budu muset čelit útoku Romaina Grosjeana. Teď Grosjean bude využívat můj slipstream. Teďka prostě ta... No, v těch botách se mi chodí víceméně stejně dobře, jako v těch předchozích. Ale každopádně, už jsem nebudu spát boty. A smyk! No tady jsem dostal směk.
Pues ya se te ve Batman. ¡Bastantes de que se coge una presa con su nueva nueva Osum! ¡Contáselo en el coche alemán o táchense! ¡Vamos! Z 11. Protože teďka mokro, tak není povolenost, není povolenost využití systému DRS, ale mi to za obec zatáčky, ovožavej dělo! To nemohlo dopadnout dobře. Ze zadu Romain Grosjean dal si tu defenzivní a smyk! Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Hey. A teďka jdu straight, Hamilton, teď zpět dopředu. Pán si tu ideální stopu. A zase! Já to všechno pírák! Přijde to dřív asi ten dash zpátky. Zpátky na třetná měrkýho Maxima sebe jsou čtyři vtěženy a jedna desetina k tomu. A Blanche má na bus stop. Přes 11 sekund ztráty na Sergio Pérez. A to jsou jen ty lidi pokoj. Bok po boku. S Romainem Grosjeanem. Chce to využít Kevin Magnussen a Lewis Hamilton.
A Hamilton z toho vyšel nejlépe, Hamilton je na 2. místě. Teda zkusím list, že by za chvíli měl začít pršet, ode co přestane pršet a uschne, tak přijde další déšť a všechno zase zmokne, ale Hamilton na mě doráží. Hamilton! Mimo trať! Nejdu. Zase už. A povolili DLSko. Oni jezdci v boxe, je tam jeden jezdec z Audi a jeden jezdec z Williamsu, Kevin Magnussen! Na druhé polovině závodu. Uvidíme. Tak tam na... A to předalo 8,9 sekundy. Jestli jsou v boxech, je tam Daniel Ricciardo, je by tam taky Sergio Perez, ale chci pamat to, Kimi Räikkönen. A nebo přijde taky Fernando Alonso. Perez to stihl přede mě, vlastně už jsou za mnou. Jakový cíl u týmový cíl je zajet 8 tréninkových programů během 2 víkendů, což by neměl být vůbec žádný problém. A problém s DLSkem. Kým na to mě dojel raketovým tempem. Prostě už prosvištěl. A pozor! Nico Hülkenberg se zaklínil o moje levé přední kolo. Tady jsem mohl být mimo tráč v nekolmách. Tady jsem mohl být mimo tráč v nekolmách.
Yeah, Ricardo, that could be document option, yeah? Need some information on Ricardo. I get him up, stop him! Okay, the safety car is out. No. Are you okay? That was a big one. Safety car, just let me know. Pero se tiene con unas plumas. Drop your speed, our delta is too low, or we risk a penalty. Slow your pace immediately. Ricardo, my defender. To teďka nic neznamená. S čím to předvědějící bude Verstappen? Verstappena ano, předvědějá nikoli. Dávám dalšího deště. Check your MFD for a new strategy option. Takže na čele se chlopé s druhým rajkolem, třetí. To zafetlo, ale tohle ne, tohle ne. Mrtky by to měli zvládnout. A otázka bude, kdy ten déšť přijde. Vím, že Ricardo už byl po druhé v boxech. Skutečně jsem jediný. Na přechodných pneumatikách uvidíme, jaký to bude mít výsledek, jestli. A Daniel Ricciardo, chudák, je to paní velká škoda. Okay, car ahead is now running the super soft tire. That's the super soft on the car ahead. Otázka, kdy přijde déšť? Jsem tohle z 11. Měl by být výrazný. Takže jedno kolo budeme kloužit za safety carem. Tu jsou kapky deště. A Verstappen končí! Co se stalo? A tady Verstappenovi odešlo. Odešel mu to tak hojně, neskudí si to Renault, ale označení, ale označení si to jako tak hojně.
řekl i Daniel Ricciardo. Už tu jsou kapky deště. To je zdaj krém fetl. No i u mě svítí ta zadní letka červená. Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap. When the field accelerates, remember there is no overtaking until the green flags. Safety car in this lap. To má se skupé zvedve určitě v tempo závodu. Pardon, na pět kol. Tady se to zatím určuje, věci. Dobře, Zéna zavolala. A jeden z výhodců v boxech, ne? Kterou nebo Sergej Sirotkin. A skutečně na už teďka výrazný paší. A já se tady srazem ze zdí. A teď použiju další flashback. Začíme limity zase. Holtomek měl lepší výjezd z regionu. A zatím už jde v pohodě přede mě. Ale zatím se Holtomek roztáčí. Vypadá, že ty jsou spíše podmínky. Kdy to je lepší jak na přechodné, tak i na suché. A Nikolko vypadává z bodovaných pozic. A Leclerc na pátém místě. Ale máme čtyři kola. A je vidět, že se vedoucí trojice trápí už na to suchý pneumatika. Tu před Sebastiana Vettela. Přijde už pouze Raikkonen a Pérez. Za chvíli budeme svědky posledního kola dnešního závodu. A přes Bastace se dostal před Kimiho Räikkönenä. Takže teď je to jsou ty lepší pneumatiky pro zelený označený. A jsem na prvním místě. Pro mě teďka tady Regan. Ale vy tak ten strej teče, je to skoro stejný.
A Raikkonen se dostal před Sergio Pereze. Teď už to jenom v klidu dojet. Ujíždí a vypadá to dobře, takže rejst zůstat na všechny problematikách se vyplatil. Už dělal neskutečně velký náskok. Blanche Moron. Už je naposledy tady dva stopem. Zároveň, že smyk. A je to tady, že mi zavléka, proto mi to 25 bodů! Fantastické! Yes! It was a tough race at times, but they've held on to take a great victory for McLaren today. So, how exactly did they set themselves apart from the pack today? Rain all the time has the potential to last time. Game party Velen Grosjean, desáté místo. Za těchto bázních podmínek je za jeden bod neskutečně rád. A já udělám dobře, že jsem zajel do boxů. A to je skvělý výkon. Z těch překvapků na videu jsem už toto všechno vyjel na světě. Až obrnutí s vyplněným Pelezem. Čtvrtý Sebastian Vettel, pátý Esteban Ocon, šestý Sergej Sirotkin, sedmý Charles Leclerc, osmý Daniel Ricciardo s dvěma starty v boxe, se propadl na šestý. Nastal safety car. Naštěstí pro mě nastal safety car a pro Daniela Ricciarda také. Se z posledních místa posunul až po nemyslel jsme devátý Valtteri Bottas a Romain Grosjean byl bod. Mimo body Marcus Ericsson, Lance Stroll, Brandon Hartley, Fernando Alonso, Nico Hülkenberg, Kevin Magnussen, Pierre Gasly, Carlos Sainz, Lewis Hamilton. Poslední dvě jmenování dostali penalizaci 5 sekund. A jediný, který nedojel, je Max Verstappen. Ale i na zvětu mi nechce se mi pořadit do šampionátu, ale už jen o dva body před Danielem Ricciardem. Dvojice jsou fér, jsem vytrval na dvojice Red Bullu. Jsem chopil se šestým závodníkem do té sezóny, který se vylupil do stovky bodů. Ale teď se vám okolo se posunul, jak před Lewisem Hamiltonem, tak před Nikem Hülkenbergem. Dále se už jen Sergej Sirotkin posunul před Marcusem Ericssonem. Charles India a McLaren posun o jednu pozici. To 32? Cože? A jo, aha. Já to po něm budu získat ještě za Williams. Good day today. Tell us about your perspective. It doesn't get much better than a win at this track, does it?
chápem, jsou Martinovi fanoušky, ale neudělal bys to bez mého týmu. Do you think you were lucky not to end your race with that crash? Nechci to komentovat, nechci nikoho nasát, i když nepůjde užit a spolehlivost. Odpověď mi zvýší sportsmanship. Teď jsem zatraceně blízko k uzavření rivality proti Fernando Alonsovi. Protože jsem mi opět zbytla na Max. Great work this weekend. It was fantastic to see you up on that podium. Jo, ale nemáme spolehlivý auto. Už je 757, 652. Už je tady, už se pracuje na poslední opotřebení převodovky. Když už je o převodovce. Vlastně o komponentech. Energie stalo už 81. 69% a to byl pátý závod ze 6. Konečně po Itálii, konečně můžu vyměnit převodovku. Takže naše převodovka měla splněna 8 závodů. Tohle je v pátý závod, a to stejné opotřebení. Při spolehlivosti je 77,5. A každopádně to bude všechno. Děkuji, že jste se dívali, zatím na shledanou.